A nyní dovolte, abych vám s radostí oznámil, že naším dalším hostem je moje milá kolegyně, herečka Marta Jisová. Večer, Marto, rád dobrý vás večer, vidím, Honzo, konečně se po delší době vidíme. Teď, jak jste se začala tak pohupovat při té hudbě, já jsem si hned vybavil, jak vy tančíte, to lidi asi netušej, ne. Protože to je impozantní, ale je to nebývalý, je to nezvyklý. Když jsem to poprvé viděl, tak než jsem čekal, jak dlouho to bude trvat, jestli to není jenom nějaký takový mžik, a viděl jsem, že to je standard. A hned mě napadlo, že máte možná temperamentu až příliš, že se to může v některých oblastech projevovat vašeho života, a naštěstí ne v těch, který souvisejí se mnou. Ale pak jsem viděl, že to někde zmiňujete, že ten temperament jaksi je takovej, bych řekl, nad český standard. Asi jo. A dělá vám to problém někdy? Jak kdy, no. Jak v čem, ale já nemám pocit, že bych byla divoká. Nedivoká ale... ne, ale že když, no tak, ale ostatně i to herectví, bych řekl, vaše je výborný často právě, protože to vypadá, že máte ještě jeden motor navíc, který jo, tady to je pravda. Není tak obvyklý. Já jsem si vzpomněla, jak jste to říkal, že vaše Ivanka, když mě viděla tancovat, když jsme se seznámili, no. Tak říkala, že ještě nikdy neviděla nikoho, kdo tak pomalu mluví a tak rychle tancuje. No a ona mě právě na to upozornila, já jsem to pak viděl a v první moment jsem měl pocit, že to je, že jste možná pod elektrickým napětím nebo něco takového. Občas mám i já ten pocit. No, ale no. Ono je to hezký, já to myslím, že to je pozitivu. Jo? No, děkuju. Mě, jako já nemám rád takový, tak všichni pořád říkají klidně, pomalu a hlavně slušně a zdvořile. A vlastně to směřuje k tomu netemperamentně a tak dále. No, ale pak se pamatuju, když jsem si četl, že budete hrát Danu Zátopkovou, tak jsem si říkal, chudák, to se bude muset učit s tím Boštěpem, určitě tam bude něco potřeba, taky no, bylo, že potřebovala, jo. No. No. A hned druhý mě ale napadlo ta disproporce Oštěpu a vaší výšky, protože jsem si říkal, že to může být ohromný problém. Ukázalo se, že jo? No. Jo? No a no. Taky vy to vlastně i hledat tu parabolu toho letu, toho Oštěpu, je rozdíl, když no, to... je výhodnější bejt vejš, samozřejmě, no, když to no. Člověk hází, ten Oštěp. No, no to ale tak vy jste to zvládla nakonec v obdivuhodným způsobem. Děkuju. S takovou zarputilostí sobě vlastní, tam byl potřeba... No ne, tak já jsem si říkal... Jak ona, když ona je malá, jako... Ale ona vlastně, ona Dana nebyla o tolik větší. O tolik ne. Mm-mm, ono v té době, lidi to. Celkově byli menší v té době. No já jsem z té doby, no, já to jo, pamatuju. Teď jo, teď my jsme, teď my si rozumíme. Já to pamatuju, já jsem z té no, doby. Přesně. Druhá věc je, že já jsem si hrabal v takových materiálech o Zátopkovi. Ona byla, bych řekl, taková... No, chytřejší než Emil. To si myslím, že jo, to určitě. Nebo a kdyby jo, on dal na některý její Emila rady, no. Tak by si ušetřil let, který strasti, bych řekl. Ale tak to se to dobře takhle radí. U nás by Ivanka určitě řekla, že je to to samý, ale... Přesně, ono to tak bejvá. Ono to u, tak u nás to taky. Ne, ale já upřímně, já jsem se dostal už do fáze, už dávno před lety, že když mi dali roli, nabídli a já jsem si ji našel a tam bylo nahoře napsáno hory, sníh, vánice, tak jsem si neříkal, to já nebudu dělat. Protože to filmování samo o sobě je tak náročný a ještě, když je hnusný počasí nebo něco, ale takhle se sportovním ještě, děkuji. Nebo se sportovní tematikou, to jsou galeje. No jo, jsou, ale zároveň já, a možná to nějak souvisí s tím mým temperamentem, nevím, ale já to mám hrozně ráda, tyhle věci, kdy člověk musí nějakým způsobem jako vystoupit z toho života a světa, na který je zvyklý, a vydat se někam na takovejhle výlet. Mě to strašně láká. Jako, já to mám ráda. A ještě jsem vlastně věděla, že jak toho Davida trochu znám, tak jsem tak nějak tušila, že to bude cesta jako... že to nebude jenom tak nějaký odfláknutý, nebo že to nebude nechaný na mě, jo, jak si ale chcete. Že bude jako vlastně ta podpora, že se to bude
bude dít na všech frontách. A to takhle bylo, no. Že fakt to, že vlastně, vy to znáte, no, jak se ty věci točej čím dál tím rychlejc a na všechno je málo času a skoro už se vlastně neskouší. No. Tak pracovat na nějakém projektu, na který je vlastně možnost se takhle zasoustředit, jo, a připravit. Něčeho a takhle se připravit, tak to, no, to mě máte strašně pravdu, lákalo. To má, ale no. Já si myslím, tak vy s tím Davidem působíte jako taková svým způsobem vyvážená dvojice, protože on působí, že je klidnej. Jako od pohledu, jo. Tak. No, jo, on je klidný. Což někdy provokuje víc, než kdyby byl neklidný. Je to někdy strašný svinstvo. Já to znám taky, když někdo pořád klidný, tak mě pak už jako vzrušuje to, že proč je pořád klidný. No, přesně. Když by měl být rozčílený minimálně z toho, co říkám třeba. No, my jsme měli právě takovouhle, to je taková jako naše, já to tak jako vždycky vlastně na tom ilustruju ten náš vztah, jo, protože to byla přesně situace, kdy jsme byli v nějakém konfliktu. Něco jsme řešili a já už pak jako ve mně se to zvedá, prostě no, ty emoce to. Přichází, no. To znáte. No. No ale Davidovi ne, jako Davidovi ne, nebo to na něm není vidět. Ne, což je provokující. To je strašný, ale. Strašný, u něj to vypadá, se že mu to nevadí, nebo nevadí, že mu to je jedno. Nevadí, že je přesně a on se dokonce začíná usmívat. Potom jo, tak to už je provokačka. Úplně, to je fakt jako to strašný. To už je provokačka. A to přesně bylo takhle, ve mně to rostlo, kypělo, on se čím dál tím víc usmíval a skončilo to tím, že jsem já vzala sklenici od piva a chrstla jsem mu ji takhle. Takový osvěžení, jako jo. No. A on chvíli stál, měl zavřený oči, pak je otevřel, nadechnul se, podíval se na mě a řekl mi, mohli bychom ty věci řešit trochu víc po evropsku? No, ale tak je to vlastně síla těch klidnej, která je něčím nepřekonatelná a tím je provokující. Že? Ale víte co, musím se přiznat, jedna věc mě trošku tam leží v hlavě, aha. Že vy jste po váženým panu Ondříčkovi, otci Miroslavu Ondříčkovi, otci Davida, si vzali papouška. A mě to trošku vzrušuje, protože já jsem viděl takový film o lidech, který se ujímají tělech zvířat všech, ale zejména teda ptáků, z různých důvodů, které jsou součástí pozůstalosti. A o papoušcích vyprávěli, že oni vlastně, když si je přinesou, takže oni jim udělají portrét toho prostředí tak dokonalej, že oni poznají, jak ty lidi spolu žili. I ty partneři, protože někdy ten papoušek umí napodobovat i tu hádku Karla. Prosím vás, vy máte teda po panu Ondříčkovi papouška, kolik mu je? Jarovi je 6 nebo 27. 27. Jaroslav Papoušek. On se jmenuje Jaroslav Papoušek. On se jmenuje Jaroslav Papoušek. Po Jaroslavu Papouškovi, protože Jaroslav Papoušek jakožto člen party Miloše Formana, Ivana Pasra, Mirka Ondříčka, ano. Tak odešel vlastně z nich jako první. První, ano. A jim se stejskalo, takže když Mirďa dostal k narozeninám tady tohodle toho, to je Amazoňan zelený. Amazoňan jo? Zelený, jo. Tak když dostal Amazoňana zelenýho, tak mu dal jméno Jaroslav a Jaroslav se úplně upnul k Mirkovi. Oni tohle mají, no, ty to papoušci. No to oni, mají, oni fakt mají jako celoživotní vztah. No kolik let ho měl? No 20. 20 let. Jarovi no, tak to je další 20, Ondříček, když Mirek zemřel. Je to člen rodiny úplně. Aha. No a Jara tam jako spoustu toho nasál. No počkejte, když jste si ho přinesli, tak on musel být on smutný. Truchlil, no, no, to oni truchlili. On byl fakt v hluboký depresi. My jsme mu dali Mirkovu fotku takhle vedle klece, aby ho viděl. Nevím, jestli mu to pomohlo, nebo jestli to bylo ještě horší, protože aha. Se s náma fakt asi rok vůbec vlastně nebavil. Nebavil. Vůbec. A pak rozvázal pomalu? Jo. Teď by se dalo říct, že to tam celkem šéfuje vlastně. A umí něco z toho období? Hele, je to úplnej bizar, jo, protože no je, on chytá ty melodie a i barvu hlasu. No to vím. No, to je neskutečný, takže my třeba se vrátíme od někud po celým dní domů, otevřeme dveře a přivítá nás Davidova máma, která řekne, no ahoj! No to je ale neuvěřitelné. No to vím. Je to fakt neskutečný. Ne, mně to přijde jak z vesmíru. Vůbec on je strašně jako zvláštní stvoření, ten papoušek. No. No ahoj. No ahoj. No, pak volá, Davide. Občas Mirku má pár prostých slov taky umí. A je strašný bordel dělá a jde po mně.
Mě nemá rád. Nemá, no, ne, tak, no tak nemá mě rád. Přiženěná, protože on jo. je Vondříček. No, jo. on je Vondříček. Ono tam totiž ještě je určitá otázka, jestli je to Jaroslav nebo Jaroslava. Aha. Protože u těch papoušků se to musí zjistit takovou sondičkou, kterou si myslím, že Járovi nikdo ještě nezavedl. A takže nevíme. Takže tam je, David má hypotézu, že on vlastně, protože to dělal i Davidově mámě, že jí odháněl od Mirka. Aha. Takže možná měla pocit, že je partnerkou že tam bude tenhle no. element. No, ale to mně přijde, že to vlastně je kus takový malý nesmrtelnosti je. V tom zvířeti, protože to, co já viděl, tak on uměl napodobit i hádku těch partnerů nebo podobně, ten hlas taky. No, úplně. Takže pro ty lidi to je kus jako věčný existence někoho, u koho ten papoušek byl. To takhle A pana Ondříčka on taky umí? Nebo to nedělá? On volá Mirku občas. Mirku? Takhle, ale ne... já si myslím, že tam víc mluvila máma, takže... Tak je tu umí. Takže tam je poměrně bohatá zásoba. Jo. A maminku umí dobře. Mámu umí hrozně dobře. No. Jo, no to je ale krásný. Jo, krásný. Ba, když zazvoní telefon, tak se vždycky ozve. Haló? On to zvedá, on odpovídá. Haló? No, tak je to něco, co mně přijde, že to je na hranici nesmrtelnosti, když samozřejmě i papoušek časem odejde, bohužel. Jo, ale oni se dožívají třeba 70, takže nás čeká ještě spoustu krásných. Ne, tam se dá takový překrýt období, že jo. Možná, až budu ještě starší, koupím dětem papouška nebo sobě a pak jim ho předám. S tím, že on by mohl být správce pozůstalosti případně. Naučte ho určitý pokyny. Tak chlapci, jak jste na tom? Ptám se tebe. No tak jako musí se to s ním trénovat, jo? On říká to, co slyší. Ne? Musíte si připravit, co chcete, aby předával dál. No, pak to může tak takovýho papouška na řízení pozůstalosti, to mně přijde úplně ideální. S tím, že bude mít od notáře potvrzení, že je na to určený. Plnou moc. Plnou moc, tady to máš. Musím s ním tohle natrénovat. No a prosím vás, já neviděl, tak vy, mezi tím, co jsme se neviděli, vy máte další dceru Emilku. Mám nějaký děti. To souvisí teda s filmem Zátopek. Se Zátopkem, jo. No my už vlastně, když jsme čekali první dítě, tak Emilka bylo jméno, který já jsem navrhovala. Aha. A David říkal, no ty jsi se úplně zbláznila, Emil se nemil, to vůbec nepřichází do úvahy. No a pak jsme vlastně začali pracovat na Zátopkovi. A on si Emila strašně oblíbil a jak jako nám to nějak jméno. Jako přišel, no skrze toho člověka to jméno, jak to tak je spojený pak s tím, že je někdo, koho máte rád, a nějak se jmenuje, tak vlastně to jméno pak i člověk má rád, tak ta Emilka nám takhle přijde. Prosím vás, první dcera, tu jsem viděl teda, taky už je to dlouho, to je Františka. Františka. Ta měla oči jak tenisáky, už se jí to nějak jako srovnalo. Pořád je má. jako tenisáky. No jako obrovský velký, oči měla. Velký oči, má. Jo, ale obrovský jo, oči. Jo, ne, tak to obrovský nemá. Má jako... No, srovnalo se to. Srovnalo se to trošku. Jo. Protože to vypadalo, že to ne, opravdu to krásný, budou oči přes celý obličej. Krásný má. Ale krásný má, ona byla vždycky... Akorát. No, a kolik je teďko Františce? Teď jí bude 10 v červnu. Ježiš, takže... Krásný. Vy jste ji viděl jako podle mě dvouletou nebo něco takového. No, to je možný, no. Čili už chodí do školy a všechno tohle. Dělá všechny tyhle věci. A prosím, mě zaujala... Spouzí i. Spouzí? Spouzí se. Jo. No, říká mi takový ty věci, jako když jí říkám, aby cvičila na piano, tak se na mě podívá a říká, jo, ale to chceš ty, ne já. No, ale to má pravdu. No, má. To má pravdu. Marta Jisová. Děkuji.